A tak jdeme k ním, jdeme k ním do hovoru, Ježiši. Tak? Je to tak? Tam. Okej, okej. Vítám vás. Co tady dělají ty stráže? Kde? Nosal. Ej, kámo, co to je za mansion tady? Teasere? What? Teasere. Ano, ano. Ten má větší nos jak ty? What the heck? Kde? Co? Ej, co to je? Tady ten. Jaký nosal? Aha! Počkej, jak jsi to myslel, veží nos jak já? Tady je to mega obrovský, ale... No, má větší nos jak ty. Kdo to postavil, to by mě zajímalo, tyhle. What? Cože? Oh.